sám, jo. Jo, ale. Pojď tam. Dáme běžte. Pojď tam. Pojď tam. Dejme do volsy, proč si jdeš sám? Já se to dej! Tak, to! Thank you.
otáčej to, otáčej to. Lepší Teo! Dobře, ale. Nedej ho! Krásný balón! Neboj se! Neboj se!
Škoda. Dobře, Julo. Jule! Tak, výborně. Daj. Jo. S rukou. Hraj, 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 hraj. Centruj. Pojď tam, pojď tam. Zara, Zara, Zara! Raj, nemůžu! Zara! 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 A víc. Proč vyrážíš? Proč se nechytíš? Jízek klimatizace zadará. Výborně, půl pokračujte. Pojď to, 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 pojď to,
Ponto!
Já jsem to
objektivnější, ten tady vyrůstal, vole. Já jsem si panáka dneska dal, vole. Počítáš do konce, nebo? Já podvážím jen mladé děta. Kdy vránil? To je to nejzbytečnější hráč zápasů, jo. On je levák, jo? No. Co prostě brzy má, ty vole. Zázrak, ty vole, hezká. Ale to je jako, má teda tu fyzioterapie má přímo na tom na svazu, ale není to jako svazový doktor, tam má pro na tu. A no my jsme byli tam na tom, na ní. Ale má normálně to, má normálně to jiný vodiny. Přihodím, to je on tak. Další paní Klevu.
Ale je nějaký. Co jmenuje tady Metorce? Protože je, tu, je to jakoby 2000. Letka 2006. Let's go. Ale mával ho, že jo? Mával ho. Mával, ale se to nedotkýš, ten pohled.